Kid. You both look pretty good. Thank you so much. All right, we're getting a nice crowd here. Welcome, everyone. Yay! All right, so we kick off tonight. As you can hear, we still have some nice wind at the background. Let me get rid of that for a second. So, this song, I actually saw some like eyes with questions, maybe what language is that, maybe you were not sure. So it was Turkish, basically. And the song I played was called Kızıl Çimen. So the next one is called Happiness. Yay, let's be happy. No, that's not gonna happen. Thank you.
Haló. Děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové. Prosím o velký potlesk pro Eli. Díky moc, že jste tu. Je nám velkým potěšením, že si můžeme zahrát v tomhle velmi krásném prostoru, o kterém jsme nikdo z nás předtím nevěděli. A myslím si, že by bylo na místě, aby o tomhle prostoru jsme věděli nejenom my, ale taky vy diváci. A doufám, že čím dál tím víc se to tady bude rozjíždět, protože je tady super atmosféra. Takže moc díky Jindrovi Krišnerovi a celému týmu BKAO za to, že uspořádali tuhle akci. Díky moc. No a teď bych vám konečně představil tuhle úžasnou kapelu. My jsme teďka na takovém mini turné, které začalo v pátek, pak skončilo a teď začalo znovu. A na bicí vám hraje Petr Nohavica. Na kytaru, balalajku a dudulk vám hraje Kiril Jakovlev. A moje jméno je Daniel Bolatkin, díky moc. A my se jmenujeme BY Organism. Je to tamhle napsané na naší desce, kterou doufám, že si všichni koupíte minimálně dvakrát. Každopádně ne, máme jich už strašně málo, už dochází, tohle je jedna z posledních šancí si koupit naše CDčko. Takže tak, a my jsme zahájili dnešní program takovou improvizací na duduk, která je na desce nazvaná Duduk Interlude. A pokračovali jsme Kirillovou skladbou Waterworld Symphony, kterou jsme natočili úplně jako první ze všech skladeb, které jsme kdy natočili, a jako první jsme ji taky jako dali ven. A je taky na té desce, v tom úplně původním znění. Ale my tady jsme především kvůli tomu, aby jsme si zahráli naši novou hudbu, kterou připravujeme na naši druhou desku. A teď vám zahrajeme krásný kousek od Kirilla, kde se Kirill představí jako solista na balalajku. A tahle skladba se jmenuje The Call. Thank you.
Thank you.
Další z nových písní a tahle je tak trochu zajímavá tím, že jsme dělali hit kampaň, tak jak se dneska patří v dnešní době, jsme dělali na první desku pěkně kampaň a byli jsme vlastně překvapeni tím, kolik lidí nás podpořilo a kolik vlastně lidí, od kterých jsme čekali, že nás podpoří, kteří nás nepodpořili. Zatímco bylo ještě víc lidí, od kterých bychom v životě nečekali, že nás podpoří, tak nás podpořili tak, že jsme byli z toho v šoku. A tahle ta skladba byla věnovaná právě jedné z těchto sponzorek, která si objednala skladbu na zakázku. A ta skladba se Kirillovi tak povedla, že ji asi natočíme na to druhé album. Takže tahle skladba se jmenuje Song for Lucie. A já bych chtěl ještě říct holkám, vy jste točili něco. BY Organin, Instagram. Budeme moc rádi, děkujeme. Kirillovi se probudil konečně ten business duch. To je přesně, já ty léta, co spolupracujeme, tak já se snažím vždycky jako, když člověk se snaží udělat v lese oheň a pěkně točí tím klacíkem a pak se tam objeví ten kouř, tak já jsem na to foukal tak dlouho, než se stalo tohle. Takže prosím o velký potlesk pro Kira. Yeah.
Děkujeme moc. Teďkonc pro vás zezní skladba, která se jmenuje Return od Daniela Vůladkina. A Dani píše už vlastně rok, byste věděli. A teprve ta skladba dozrává. Myslím, že je čas se jí natočit. Thank you.
Děkujeme. Takže to je skladba, která je věnovaná našemu zdařilému návratu zpátky do normálního světa. Zdařilého je v uvozovkách. Každopádně teď vám zahrajeme skladbu, která je v podstatě opakem toho, co jsem napsal já, protože nebyla napsána za jeden celý rok. Teď už to je vlastně víc než rok, ale teď ji přinesl Kirill velmi čerstvě a je to velmi krásná balada, kterou vám teď zahrajeme podruhé v životě. Ale je to velmi krásná skladba, takže doufám, že se vám bude líbit taky. A tuhle skladbu velmi skromně Kirill nazval For Myself. Thank you.
Děkujeme moc. Tak upadáte na poslední skladbu. A jmenuje se 13-7-13. Thank you.
Thank you.
Straight up your heart has hurt. 9 days away after. Děkujeme vám.